Vašku, proč má ta Dileta kolem pusy obvázaný šátek? Protože jí bolí zub. Přece. Pojď rychle, ať stíhneme vlak. Jo, už běžím. Pojď.
vystupujem. Pane, prosím vás, musím si... Pane, tady! Tati, já nemůžu najít holky. Tak si sejde na prášku proti svoje. Vím tátou, tak jednu dostane. Odpůjdeš? Jorky, čusy. Jdu dostaneš. No, přece s mámou. Tady jsou opatrně. Říkali, že musím přijet. Nechci s Vaškem jen hnedka domů. Nemohla bys, prosím? Dobře, uvidím. Děkuji, papa. Co tady děláš? Ty tady pracuješ? Ty jsi tady nedovolené? Já tady pracuju. No, promiň, já musím teďka vřídit něco důležitého. Až moc se ti omlouvám, ale bolely z divadla. Musíme jít hnedka domů. A proč? Počkej, já Vaška povídám. Jo! Pak už jen počkáš, 3, 2, 1 a bum! Čemu se směješ?
Co? A teď už musíme jít pro mámu na nádraží. Maminko, ahoj Vašku, čau, ahoj. Jak jste se tady měli? Už o to. Vašku, by si opět vyzášlo. Proč jsi mi neřekla, že Vašek je můj? A proč si to myslíš? No, protože prosím, že jsme se seznámili. V lednu jsem odjel na Annapurnu a v září jsem se vrátil. Na Annapurně nikdo pod lavinou nezůstal. Doufám, že nebudeš takhle hloupé, nebudeš takhle vykládat Vaškovi. Ano. Máš tady fotku táty? No, a zkoušu. Tohle je on? Já jsem poznal. To jsem já. Ne, to myslím, to je můj táta. No, je to tvůj táta, ale zároveň já. Mami, to je můj táta. Co chceš prosím tě slyšet? Ano, je to tvůj táta. Ale kdyby to byl můj táta, tak už by se mu mě dělal. Dejte mi všichni v pokoju. Na 8000 leží černočerná noc, jedinečná boj o Himalajské doliny. Zůstanu tu přes noc, abyste museli paletům. Ale ne, já dneska nemohu přijít. Víš, já jsem nechtěla psát slov, tak jsem byl po škole a teď mám musí se pojít na školu. Tak tam půjdu já. A jak musíš přece do aut? Ne, já tam nepojedu. Ne, druhý, my to s námi zvolíme. Já jsem ten slov už přišel. Můj táta je vůdce horské služby. Co řekne, to udělá. Je na něj spolehnutí, vylezu na 8000 a je to dobrý kamarád. Víš, jak vytrhnout od Klokanovi zub? Ne, Klokanovi ne. Vylezu je. To je jedno. To není jedno. Potom by si zašel zubat. Tři, dva, jedna, bum!